V následující reportáži se vydáme za významnou osobností sportovního života. Trojnásobný mistr světa v kickboxu Luboš Šuda z Kralup nad Vltavou nastoupil před několika měsíci dráhu profesionálního boxera a daří se mu. Nedávno byl přijat na městském úřadě představiteli samosprávy v čele s panem starostou magistrem Pavlem Rintem u příležitosti jeho významného vítězství a skvělé reprezentaci našeho města. 12. prosince 2003 v pražském hotelu Hilton zvítězil v náročném zápase a získal právo vyzvat na souboj mistra Evropy. Luboši, nedávno jste dosáhl významného vítězství v Praze v hotelu Hilton, bylo to 12. prosince. Řekněte nám, jaký to byl zápas, s kým jste bojoval a na kolik kol, jak to vlastně vypadalo? Byl to zápas o vyzývatelský titul, o zápas mistra Evropy. Podařilo se mi zvítězit, bojoval jsem s německým borcem tureckého původu Firatem Arslanem, který absolvoval do té doby 21 utkání, z čehož 18 odešel jako vítěz, dvakrát jako poražený, jednou remizoval a do našeho zápasu byl postaven jako horký favorit, protože já do této doby sice jsem vlastně přišel z kickboxu, kde jsem měl spoustu profesionálních zápasů, ale během profesionálního boxu jsem absolvoval pouze 5 utkání, které jsem sice vyhrál všechny před limitem, ale proti těm zkušenostem, které měl za sebou už ten můj soupeř, jsem opravdu byl outsider. No ale na utkání jsem se připravoval jsem se 2,5 měsíce, viděl jsem videozáznam zápasu svého soupeře, takže jsem věděl, jak boxuje, na co se mám připravit. Viděl jsem, že má výbornou fyzickou kondici, což na které jsme taky pracovali, i když během zápasu to se mnou nevypadalo moc dobře. Soupeř mě chtěl vylákat tím, abych já se vyboxoval během prvních třech, čtyřech kol, což se mu i jakž takž podařilo, protože já jsem během nějakého 5., 6. kola byl už s fyzickými silami totálně vyčerpaný a už jsem bojoval do konce zápasu jenom díky mému srdci a chuti bojovat a zvítězit. A když utkání skončilo, tak ani jsem nevěřil, jestli jsem vyhrál nebo prohrál, protože opravdu jsem byl vyčerpaný. Bylo tam spoustu úderů ode mě, od soupeře a opravdu to bylo jenom na tom, komu to rozhodčí dají, ale podle rozhodčích mezinárodních nebyl tam jediný český rozhodčí, všechno byly neutrální rozhodčí, všichni tři se rozhodli, protože jsem zvítězil. Tak po tomto tvrdě vybojovaném vítězství jste získal právo vyzvat na zápas mistra Evropy v boxu. Kdy tak učiníte? Toto utkání už se domlouvá, mělo by se uskutečnit v září. Snad se podaří dostat soupeře i do Prahy, že by se boxovali vlastně v České republice v Praze. A je to držitel toho evropského titulu je a zase Armen, žijící v Německu, boxující za německou stáj, má 16 utkání, všechny zvítězil a je to zkušený borec, ale říkám opět, musím si věřit a já si věřím a porazím ho a zvítězím. My vás známe a naši diváci doteď jako zápasníka v kickboxu. Proč jste vlastně přešel na profesionální box a kdy? Během mé kariéry v kickboxu začal boxovat i klasický box jako amatér, jenom z toho důvodu, abych si vlastně zlepšil ruce, abych lépe boxoval a box mě chytil a posléze i v tom kickboxu už mě museli nutit, abych kopal, už to nebylo takový ono, už mě nebavilo zvedat ty nohy a nakonec se stalo to, že agentura, která většinou pořádá ty profesionální gala večery tady u nás v České republice, se přeorientovala vyloženě na klasický box, takže má volba byla jednoduchá a přešel jsem s nimi na box. Ještě nám prozraďte, jaký nejbližší zápas vás čeká? Můj nejbližší zápas bude 6. února, bude to v brněnském hotelu Bobby a bude to pyramida v mé váze, je to vlastně turnaj, kdy během jednoho večera můžu odboxovat 3 utkání. Je to pyramida, pokud vyhraju, postupuju dál a postupuju do finále.